Tak jo, ahoj, já jsem Jirka Matějka a rád bych vám tady představil jeden docela zajímavý CMS systém, jmenuje se Directus. A přijde mi, že není zase tak moc známý a přijde mi prostě skvělej, takže jsem to chtěl trošku rozšířit, o čem to je, co to všechno umí. Jo, je to teda klasicky open source headless CMS, headless asi víte, to znamená, že to nemá žádné jakoby prezentační vrstvu, prezentační frontend. Ten si musíte napsat samozřejmě sami. Je to vlastně jakoby admin panel, kde si tvoříte nějaký jako content type, nějaký collections, prostě nějaký, jakoby, nějaký jako data model. A potom vlastně ten data model konzumuje nějaký API, přes nějaký APIčko, ta vaše prostě klientská aplikace. Ukládá to data v SQL databázi, podporuje to GraphQL, REST API, obsahuje to low-code platformu, umí to spravovat asety, což znamená, že si tam můžete nahrát obrázky, fajly, ty se neukládají v té databázi, ale dá se tam nastavit prostě ukládání do nějaké S3. Obsahuje to docela hodně extension pointů, to o tom budu ještě za chvilku, a teďka oni mají jako nějaký marketplace, který ještě není public, ale brzo bude. Tak a teď jako hodně zajímavý aspekt toho storage, vlastně to SQL, který ta databáze, do které se ukládají ty data, tak je plně pod vaší kontrolou a je to udělané tak, že vlastně ten data model, který uděláte, tak se mapuje jedna po jedný na databázové tabulky úplně přesně tak, jako byste si je vlastně vyrobili nějakým prostě SQL modeleru. On tam samozřejmě má nějaký metadata v té databázi, ale je to vedle prostě. Je to v nějakém schématu prostě vedle, kde jsou tam uložené nějaké jako ty barvičky a prostě různé jakoby věci ohledně toho schématu, který nejsou samotný data. Což jako tenhle aspekt přináší hodně zajímavých věcí, jo? Že můžete použít existující databázi, která je třeba velká a můžete jenom pár z těch tabulek, které tam jsou, tak můžete dát tomu Directusu a spravovat je vlastně jako přes nějaký hezký uživatelský rozhraní. Jiný jako použití je backend as a service, protože vlastně to třeba pomocí GraphQLka můžete vlastně přistupovat k těm datům databázy, aniž byste si psali svůj backend a vlastně ani nemusíte jako používat to administrační rozhraní, když nechcete. Tak já vám ukážu teď, jak to vypadá. Tady ne. Tady je to vidět? Tohle je vlastně jako hlavní sekce toho programu. Tady vlevo jsou 4 různé sekce, které projdu. A tahle je vlastně nejdůležitější, která je vlastně ten data management samotný. A to znamená, když už mám definovaný ty kolekce, tak tady je to, kde můžu dát nějakého uživatele a ten si ty data spravuje. Je to udělaný, tak je to prostě fakt jako hezký UI, je to hodně rychlý. A je to vlastně udělané tak, aby to mohl používat netechnický uživatel. Tenhle je vlastně můj jako takový hobby projekt, který jsem udělal. Je to katalog českých výrobců, který je jako v nějakém stavu jako nedokončení, no, prostě teď na to nemám čas. Ale aspoň to poslouží tady, jako, abyste viděli nějaký data model. V podstatě jako konceptuálně tam jsou výrobci a kategorie jejich výrobků, které vyrábějí. A vlastně mezi sebou je to vlastně co vidíte tady vlevo, tak jsou normálně prostě SQLkové tabulky, jo, s tím, že tady je nějaká jako grupa, ale to není důležitý. Tak tady je detail, teda tohle byl tak jako seznam, že jo, položek, a tohle je detail. Tenhle ten user interface samozřejmě jako vy jako nepíšete, to je prostě udělaný z toho data modelu. Má to normální field, jako byste čekali, je tam jako hodně variant, ještě stihnu asi ukázat. Tady ten výrobce, který ten můžete dávat jako prostě obrázky, nějaký jako rich text taky. A co jenom bych tady trošku potrhnul ty kategorie, že vlastně ve skutečnosti, kdybyste to modelovali, tak je to vlastně MQN vazba, že jo? Že jako jeden výrobce má na kategorii a on to podporuje, udělá vlastně v databázi relační tabulku, kterou můžete takhle jakoby tam přidávat nový vlastně vazby. A dokonce, co to umí, že vlastně
Když si představíte tu relační tabulku, tak si tam můžete přidat vlastní jako fieldy do té relační tabulky, jakože atributy té vazby samotné, což jsem tady vlastně udělal v těchto dvou případech. Což mě přijde fakt jako parádní. Tak, v rychlosti další sekce, tady je prostě ty asety, jak to vypadá normálně, prostě upload. Tady je takzvaný insight, což jsou jako nějaké statistiky, které si můžete sami naklikat. Je to jako poměrně primitivní, ale stačí to nějaké jako počty a jsou tam nějaké jako jednoduché matematické funkce, ale dá se jako pomocí extension zase udělat jako nějaký vlastní blok. Tak a teď jenom ukážu, jak se edituje ten datový model. Tady je seznam políček. Jenom ukážu, jako, co to vůbec jako umí. Tady jsou různě jako prostě normální code, tagy, dropdowny, všechno možný. Můžete si udělat samozřejmě odkaz jako na ten asset samotný a tady můžete modelovat ty kolekce. Tak a teď jenom v rychlosti ten low-code platform. Je to takhle vizuální návrh. Můžete si nastavit, jako co, je to vlastně jako prostě background proces, který se spouští při nějaký jako, když se něco v tom systému stane, typicky, když někdo změní nějaký data. Tady si řeknete, který ty kolekce, na který ty kolekce to čeká vlastně na změnu datech a pak tady je prostě druhý krok. Můžete si tomu udělat, kolik kroků chcete samozřejmě. A dělat nějaké změny. Jo. Typicky můžete updateovat ty data v databázi, jsou tady nějaké jako conditions, můžete tady pustit JavaScript, můžete posílat mail, no, nějaké notifikace, volat webhook a tak. Zase jako dá se pomocí toho extensionu tam přijde jako custom blok. Tak teď, že čas běží fakt rychle. Tak ještě jako nějaké věci v tom jakoby studiu, data studiu, nebo v tom ty funkce, které to tam má, vlastně to administrační rozhraní. Nějaké layouty, jakože třeba Kanban a tak, si můžete ty jednotlivé itemy poskládat do nějakých prostě jiných jako vizualizací. Umí to preview mode, třeba pro Next.js, kdo znáte, že vlastně ty data si editujete a jako on the fly vidíte vlastně pak ten výsledek vyrenderovaný třeba. Má to jako hodně mocný role management, umí to vlastně překlady nějakých jako textů. Rich text support by defaultu má jako by jenom dva, nějaký vysivik, nějaký tajný MCI, který, což jako není nic moc, podle mě. Markdown editor, taky to není úplně jako, že uživatelsky super příjemný, ale jsou tam dvě extensions, které jsou podle mě hodně pěkný, které vlastně ukládají ten model toho rich textu jako JSON. Takže potom, když se to třeba na frontendu natáhnete z toho apička, tak můžete vlastně si ten styling udělat sami. Tak jenom technicky, kromě RESTu a GraphQLka to umí ještě nějaký jako subscription těch dát, takže jako můžete prostě jako v reálném čase se koukat, co se tam děje. Má to cacheování, má to webhooky, takže jakoby takový ten klasický příklad, že když někdo zmíní článek, který potřebujete na tom webu přerenderovat, tak můžete pustit jako nějaký build v CI pomocí webhooku. Má to SDKčko v TypeScriptu a umí to nějak to schema migration, což jsem teda jako nevyzkoušel osobně, ale dalo by se to použít, když máte nějaký schema na devu, nějaký data model a přenést si ho na produkci. Tak a ty extensions teda tady vidíte, co všechno se tam dá vlastně změnit. Můžete si udělat jakoby vlastní editor nějakého data, vlastní viewer toho data a jakoby tu collection page úplně jako jinak. Jo. Jak jsem říkal, ten Kanban, kart, nějakou tabulku, jak si můžete vymyslet něco svýho. Píše se to, ty frontendové věci ve Vue.js, teda celý to napsané ve Vuečku a v backend ten Node. A na backendu taky tam můžete dělat taky jakoby hooky, to znamená jako poslouchat na nějaký data a pak prostě máte normálně vlastně jako v Node instanci jako nějakého databázový knihovny, přes kterou můžete tu databázi libovolně měnit. A to custom operation jsem říkal. Tak, to je všecko, to je jenom jako pro ilustraci tady to. Tak nějaký dotazy?